Vrchol sezóny je tady. A teď tady máme nerovnoměrný počet hráčů. Pozor, tady máme ale branku ve vlastním osla. Potom se vrátíme k téhleté statistické zajímavosti. Petrák Jaroslav a nejpřesnější možná Šibenice. Které dostali. Forwardi v zeleno-bílých dresech byly jasné to zakončení. Pozor, Zubek a na dvakrát se dostal k balonku Jakub Huvál. Že mají míček na svých hokejkách hosté nějak více často. Podívejte se, co vymyslel Marek Matejčík. Už se prosmíkl kolem Rastislava Gatnara, dopředu půjde DeLong a viděl krásně otevřenou vzdálenější loku Jakuba Hubálka. Šebek a Šepková rána zapadla. To sobě opět stanuli třetí řady. Hronek, Roskovec a je to nakonec branka, Patrik Roskovec. Matejčík odčinil své zaváhání. Poslední možnou chvíli, jestli je znovu Buršík a tentokrát bude střílet Jakub Buršík. Vypustila Jana Dobisíka, ten do rovnovážného stavu na hřišti nezasáhl, podívejte se, Jakub Hubálek. Jakub Hubálek ústa. Zvrátili ten nepříznivý stav DeLong. Sám se rozhodl vystřelit a udělal to nejlépe, jak mohl. Hubálek. Matějčík a sám Rostislav Gatnár 8-4. Jaroslav Petrák, Sugité a nikdo ze zelenobílých se nedostal k balonku, což se ovšem nedá říct. Forman, Sugité a Jan Malič je ten, který... A tady je znovu Marek Matejčík. Michal Pažák, Marek Matejčík, 10-5.